Kyjovští skauti v letošním roce oslavili 90 let. Skautské hnutí dnes existuje ve 214 zemích po celém světě. Na území bývalého okresu Hodonín působí v 5 organizacích. Jednou z nich je právě ta kyjovská, která na víkend připravila oslavu svých narozenin a přizvala také veřejnost. Po celém světě najdete na 40 milionů skautů. Jedná se proto o největší mezinárodní organizaci pro děti a mládež. Ta jim nabízí dobrodružství a seberealizaci, vše posvěcené skautským zákonem. Obsahuje 10 bodů, mezi nimi být pravdomluvný, přítelem všech lidí dobré vůle, ochráncem přírody nebo čistý v myšlení, slovech i skutcích. Scouting, to je hnutí, to je celosvětové humánní hnutí. To vlastně vychovává solidní občany, že někdy se o nás říká, že jsme elitářská organizace. Nejsme. My vezmeme každého, my si nevybíráme. Avšem málo kdo u nás vydrží, protože požadavky, které na ty děti máme, jsou dost náročné. Dnešní děti, všichni si chtějí hrát, zažívat dobrodružství, to my jim poskytneme. Ale přitom ještě na ně máme určité požadavky, které jsou obsaženy jednak ve skautském zákoně, ve skautském hesle a ve skautském slibu. V Kyjově byl skautský oddíl založen už v roce 1919. Na své začátky v tomto oddíle vzpomíná také bývalý dětský lékař, dnes penzista, přesto stále skaut Evžen Řezáč, přezdívaný Jestřáb. Potom v roce 1919 se skauting rozbíhal až do roku 1938 a 1939, kdy nás obsadil Hitler, že tenkrát byl skauting zakázaný. V roce 1945 se znova rozběhl, znova se to pěkně rozběhlo a ustřihli nás zase až v 1949. V roce 68 až 70 jsme dali dohromady několik oddílů a zase to šlo až pěkně do toho roku 70. Potom roku 70 byly takové dozvuky a opět jsme se rozběhli až v roce 89. Zajímavé je, že teda skauting má vychovávat z dětí a ze všech členů poctivé lidi a poctivé občany našeho státu, což teda nevoní totalitním režimům. Součástí oslav 90. výročí byla nejen prezentace činnosti oddílu v prostorách Městského kulturního střediska v Kyjově, ale také společenská hra, která probíhala v ulicích města. Na tomto stanovišti si každý vystřelí z luku do terču. A úkolem tady tohoto je, aby se někdo z nich aspoň trefil a na základě tady tohoto já jim prozradím indicí. Po sestavení všech indicí, které získají na všech stanovištích, se dopátrají k úkolu. Dobrodružství během sobotního odpoledne mohli spolu s místními skauty zažít i zájemci z veřejnosti. Večer se pak uskutečnilo setkání pamětníků. O jejich činnosti se dozvíte i z almanachu, který byl vydán díky podpoře města Kyjova. Kyjovské středisko skautů tvoří 160 členů od 7 let. Svoji základnu od letošního roku mají za areálem letního kina. V rámci bývalého okresu patří mezi nejaktivnější oddíl Veselí nad Moravou. Další najdete v Hodoníně, Ratíškovicích a Vracově.